Na FEL jsem přišel z Pražského gymnázia Botická, které je přírodovědně zaměřené. EK je obor, který je pestrý, nabízí mnoho možností, kterým se člověk jinde nedostane. Na EK mě primárně baví to, že tady můžu plně realizovat svoje technické já. Do týmu studentských formulí eForce jsem se dostal díky kamarádovi, který mě do týmu pozval a mě to velice zaujalo. Při vzniku formule se podílím na vývoji hardwareu i softwaru. Oceňuji, že si člověk v týmu může vyzkoušet celý proces vývoje i výroby. Po škole bych se rád věnoval spojování mikroelektroniky a biologických aplikací. Zájemcům o studium bych poradil hlavně se nebát, a to i když nemáte technické základy.